dobrý večer, Bartoloměj. Krásná kniha, krásná. Dobrý, sousede, dobrý. Zastavte se, máme i jiné. V městečku Třešti žil kdysi knihkupec, kterému všichni říkali Bartoloměj. Jako dítě mýval určitě i druhé jméno, ale dnes už mu všichni říkali jenom Bartoloměj, nebo čím byl starší a významnější, pane. Někdy říkali dokonce Vašnosti. Při takovém zacházení člověk křestní jméno oželí. Tak to vidíš, Bedřichu. Zas jeden den pryč. Ale my to zvládnem, viď? Já si teď ještě něco přečtu. Ty nezapomeň zavřít okno. Jako knihkupec byl Bartoloměj velice úspěšný. Jeho pověst sahala od Telče až po Horní Cerekev. Znali ho dobře v Dlouhé Brtnici, v Dolním Bolíkově i ve Staré Říši. Protože sám měl knihy rád, dokázal tomu naučit i ostatní. A tak vlastně díky Bartolomějovi tenkrát četl v kraji každý. Ovšem jako muž v domácnosti, hanba mluvit. Na to se nedalo koukat. Počkej, já no, tak člověče, tak co teď s tím, no? No tak ne. No čověče, podívej se na to, jak jsme to zřídili. No, to jsme tomu dali, viď? No to teď budu těžko prodávat, viď? Jednoho dne zjistil, že už má celou svou knihovnu přečtenou a že nové knihy nevycházejí dost rychle. Večery se náhle zdály být k nepřečkání. Zavolal si tedy sluhu Stanislava, aby se s ním poradil. Stanislave! Přeje si pán, aby Flóry připravila něco na zoubeček? No, vidím, že mě znáš líp než kdo jiný. Jak dlouho vlastně už jsi u nás? Příští měsíc to bude na vláseček 45 let přesně, pane. Ještě si pamatuju, jak váš neboštíček, pan tatínek vždycky říkával, Stanislave, tebe kdybychom neměli, tak... Tak co? Nic, on to říkal jenom takhle. Aha. Podívej se na mě, Stanislave, a řekni mi, co vidíš. Ušlechtilost? Rozhodnost? Sílu? Vidím, že mě chceš udělat radost. Ale vidíš samotu, kamaráde. Samotu. Už ani číst mě nebaví. Tak jsem se rozhodl, že se ožením. Výborné řešeníčko, prosím. Přímo nápadíček. Možná bychom nemuseli hledat ani daleko. Zařídím. Flóry. Kolikrát člověk ani netuší, kde potká štěstí, že? Štěstíčko. Váš oddaný sluha, těžko najde druha. Sám by ale sluha skotačil. Ale? Vždyť kromě té služby, nic jiného už by nestačil. Býti vzorným sluhou, jen to je moc pruhou. Téměř každou druhou sezónu. A když bere služné, skrývá si ty mužné v předklonu. Když mě se nelíbí, otče, a ty jeho knížky, ty mě nebaví. Tak alespoň dělej, že čteš, ať vidí, že máte stejné zájmy. Chlap v nejlepších letech. Ženit se chce. Do smrti bychom nemuseli pracovat. Ty by si byla milostivá paní, no... Nešťastná!
Ní šafářů v tvoreček. Dvoreček, ne tvoreček. A nespívej, na to tvoje zpívání stejně nikoho nechytíme. Na. Tak. Jo. Tak se stáde ze sluhy rovnou tchánem. To by byla kariéra. Fuj, já to nechápu. Dělala jsem to přesně podle návodu. Čekej, co kdybych zkusila? To by se možná dalo vylepšit. Bože, onem, Harko, onem. Kdybych já tak měla svoji čarodějnou knihu. Však ona se jednou najde, tetičko. Ta moje hlava. Už se vám to skoro povedlo. To víš, když venku prší, moc mi to nejde. Teď neprší. Ne? Ale mohlo by. Podívej, Flory, jak pánovi chutná. Dones ještě pudinčíček. Lidi, neblázněte, neblázněte, kam to mám všecko dávat. Jinak všechna čest, Floro, je to vynikající. Ano. Ne, nadarmo se říká, že láska prochází žaludkem, že? No jo, no jo. Dobrý den. Dobrý. Dobrý den. Dobrý den. Pardon, co pro vás můžu udělat? Co to bude? Podívej, co jsi to zase vyved, ty nemehlo. Všechno určitě kvůli slečince, že jo? Tak to rychle uklid. My si prosím ráčíme rychle vyhrat a šup, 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 utíkáme domů. Co pak jsme neviděli tu frontu před krámečkem? No, tak to bychom měli. Další, prosím. Já bych si vzala něco o bylinkách, jestli máte. Je, o bylinkách. Jestli něco vyšlo. Samozřejmě, tady máme vynikající knihu Kopřiva, královna našich zahrad, prosím. Nic jiného nemáme, čekáme zboží. Takže děkujeme, s Bohem. S Bohem. Ano, s Bohem. Počkejte, počkejte. Možná bychom od vás mohli vzít objednávku. A až to přijde, tak vám dám vědět. Opravdu, to by bylo moc milé. Osobně se o to postarám. A na koho bych to tak jako měl napsat? Klára. Je, Klárka. Já jsem Bartolomej. Moc mě těší. Pardon, pardon. A je to tady. Tak tedy děkuji. Naschledanou. A přijďte zás. No. To určitě. Cože? No co koukáš? Ty ji znáš. No, to je taková jedna. Vždycky chodí ve čtvrtek. Že jsem ji tady ještě nikdy neviděl. Žebrota jedna kouzelnická. Vždycky nám to našlape. Svinčík z lesa nanosí. Klárka. A synku, synku, pomáli si. Co to je? Mlčíš? Potvoro jedna! Tohle! Neřádet! To se ještě uvidí. Kdo odsud potáhne jako první hlas? Ha! Opakuj první! To vám vzkazuje náš šéf. Opakuju šéf! Protože tohle to je náš les. Opakuju náš! Co? Měla jsi říct opakuju les? Co? Opakuju les. A jo, no jo, já už jsem se úplně na hlavu. Já už jsem se úplně na hlavu. Opakuju na hlavu. Má, já, jedeš, jedeš, fuj, jedeš, fuj, jedeš, fuj, ša, otvory. Co to do nich tak najednou vělo? To je stará historie. Kdybych já tak našla svoji čarodějnou knihu, bylo by všechno jinak. Ctěná slečno a moje knihu.
Slečna Kláro, mám povinno... Vážená slečno, drahá Kláro, mám radostnou povinnost vám oznámit, že kniha, kterou jste si u nás objednala, již je na skladě a čeká na váš příchod stejně netrpělivě jako já, níže podepsaný knihkupec Bartoloměj. Papírová ulice číslo 3. Tak. Řekneš Wilfrédovi, aby tohle psaní zanesl té Klárce, víš? Komu, prosím? No té Klárce, co tady byla minulý týden. Kvůli těm bylinkám. Jistě. Tak běž. Co pak, Milánkové? Školní mládež, už se vás nebojí, tak to zkoušíte na nás. Podívej, Dobromilo, já přicházím v míru. Opakuj míru. To je mi tedy novina. A tak co bylo, bylo. Přece se na sebe nebudeme tvářit jako nějaký strašidla. Prosím nám, vydej tu knihu a všechno bude v pořádku. Opakuj pořádku. To bych moc ráda věděla, o jaké knize mluvíte. Ale ty přece víš. Opakuj, víš. No, a co když ti řeknu, že bych ji sama ráda našla? A to ti mám jako věřit. Opakuj, věřit. Ale no to víš, stará osoba, že já jsem ji někam založila a ne jí najít, i kdybych se rozkrájela. No, ale to nebude potřeba. Stačí, když nám do 3 dnů vydáš tu čarodějnou knihu. No, a co když ne? Když ne, tak máte z našeho lesa výpověď a šlus. Opakuj šlus. Šlus. No, abyste neřekli, že nemám dobrou vůli, tady jsme v lese načapali nějakýho... Nekňubu s dopisem. Náš les není žádná počta. Opakuj počta. Počta. Jedeš? Klár. Co když si ji vezme za ženu? Co potom bude s náma? No vyhodí nás a všecky. Tak jsme si tu zvykli žít v pohodlí, nemusíme pracovat a teď bychom měli jít. Tak to tedy ne. Pojď sem. Nech ty knedlíka, pojď sem. My nesmíme připustit, aby se ti dva dali dohromady. My tomu musíme zabránit za každou cenu. No jo, ale jak to chcete udělat, otče? Musíme mu ji znechutit, znemožnit ji, zesměšnit, strapnit, zničit. Vysoké škole lokajské učili nás píti tokajské, že prý ze studií vylejí všechny s podcintanou livrejí. Kdo chce získat titul lokaje, nesmí cmrdat tokaj lokaje, neboť v pobrindané livreji žádný lokaj nemá naději, neboť v pobrindané livreji žádný lokaj nemá naději. Tady je tvoje nájemní smlouva na tuto vilu a ta ti dneska končí. Opakuj, končí. Vždyť my se také už stěhujeme, ale tu truhlu si beru sebou, tu mám po babičce. No počkat. Jenom samý krámy, šéfe. Opakuj, šéfe. Jau! Tak pojď, Klárko. A doufám, že už vás tu nikdy neuvidíme. Opakuj, neuvidíme. Nikdy. Nikdy. No. Tak, hledat.
No tohle, no to je tedy návštěva, ale to jste nemusela, Klárko, totiž nemuseli. To je pan Bartoloměj, tetičko. To je tetička. Ty jsi ale vyrostl, chlapče. Když jsem tě naposledy viděla, tak jsi byl kousek od země. Byl bych vám ty knihy doručil. My si nejdeme pro knihy. Chtěla jsem jen zrušit tu objednávku, protože my nemáme... Stěhujeme se, chlapče. Chatrč už nám nepatří. Ona vlastně nikdy nebyla tak úplně naše. Stěhujete se? A kam? My vlastně moc nevíme. Tetička si myslí, že bychom si měli najít nějaký jiný les. Tady vládne vrták lesní. A žeružel a syroješka. No. Žeružel? Syroješka? No tak to jsem z toho tedy jelen. To... A proč les? No, protože v lese si nejlíp postavíme novou chatrč. No jistě, chatrč. A proč vlastně? Já mám svým způsobem taky chatrč, můžete bydlet v mém domě. No že... To... Myslím, ty pokoje dole v přízemí jsou volné. Ne, to ne... Pro najmutí. To by nešlo, co by tomu řekli lidi? Ano jistě lidé, co by tomu řekli lidi? Ne, počkejte, tohle to je seriózní nabídka. A co když tetička nebude chtít? No samozřejmě tetička určitě by nechtěla. Tetička, proč by tetička nechtěla? No ne, protože... To... Střecha nad hlavou je, střecha nad hlavou. A co by to tak mělo stát? No ne, tom by, já se obávám, že to byste asi nebyli schopni uhradit. To... Ne, podívejte se. Potkalo vás neštěstí, tak budete mými hosty. Aspoň pro začátek. A na nájemném se nějak domluvíme. Já nečtu ze zásady. Ať se každej drží svýho. No, kdyby ten Bartoloměj prodával něco jinýho. Já nevím, třeba mejdlo. Nebo pivo. No pivo, to by bylo něco. Místo krámu s papírem by to byla pěkná hospoda. On by točil, já bych kasírovala. To by bylo něco. Ale takhle. Není tady. Opakuj, není tady. Někde tady musí být. Přece nezmizela ze světa. Taková velká kniha se jen tak neschová. Opakuj, neschová. Vemte to ještě jednou a pořádně. Opakuj pořádně. Žádný opakuj, ty taky. Opakuj, ty taky. Jasně. Musela jí mít v té truhle, šéfe! Opakuj, šéfe. Že by nás ta stará přece jen podfoukla. No, však my si to zjistíme. My se za ní podíváme. Opakuj, podíváme! Je, Klárko. Klárko, zrovna mě teď napadlo, víte? Tak jsem si myslel... Už jste tady vlastně docela dlouho a ten čas tak utíká. Co třeba po večeře se mnou? Děkuju, to je opravdu milé. Já to tetičce řeknu. A dnes večer? Kolik? No, tak dnes večer ano, ale myslel jsem třeba i další večer, víš? Bedřichu, pojď sem. A večeřím obvykle v 7 hodin, ale můžu to klidně posunout. To můžeme posunout, víš? A co Stanislav a Flora, nebude jim to vadit? Kde pak vadit, ti budou tak rádi. No, Stanislav je mimořádný chlapík, to jste si asi všimla. A já myslím, že bude rád. A co tady Bedřich? No, Bedřich, ten je do vás už dávno blázen. Úplný blázen, viď? A co teprv já? No, jestli je to tak. Ale pod jednou podmínkou. Že mě necháte tu večeři připravit. Mě a tetičku. No tak to se samo sebou rozumí, no to bude mít Flora taky jednou volno. No ta bude ráda. Hmm.
No to tam voní, to tam voní. Bože, já jsem tak napjatý. Nešetři, tak. No. To bude pánovi chutnat. Není na to, když se jídlo připraví s láskou. Dobrou chuť. To se musí uznat. Dobrá kuchyně jsou čáry. Opravdické. No je to vynikající. To, já jsem snad nikdy nic tak dobrého nejedl. Tetičko, tedy pardon, ctěná tetičko. Už to bude pomalu měsíc, co jste u nás hosty, že? Podnájemníky. No tak jistě, podnájemníky. A zkrátka dobře, chtěl bych říct, že jsem se rozhodl koupit ten váš les, víte, abyste už nikdy nemuseli, aby Klárka tady, zkrátka dobře, aby byl jednou provždy váš. To je od tebe moc hezké, Bartoloměj, ale ten les není na prodej. Ale no tak les ano, ale hlavně kdyby Klárka dovolila, tedy Klárko, nechcete si mě vzít? Barto, ale měl bys být mladší. Proboha, tatíčko. No tak jistě, ale to už nedohoním, že? No, a také musíme dobře rozvážit, jestli Klárku pěkně do života zaopatříš, to víš. K nich se člověk nenají. Tatíčko. No, protože ode mě Klárka dostane ke svatbě jenom truhlu a prázdnou. No tak vždyť já mám pro Klárku zatím také jenom tohle. Ten je krásný. Klárko, kdybyste dovolila. Pardon? No, Klárko, to víš, mě o ruku nežádáš. Nechý. Ona si musí to štěstí přebrat sama. Zelí, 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 život se zdá skvělý, jen jim plout. Než tě přítel zradí, veřejně či kradí, kterak neskysnout. Neskysnout, říkám ti naposled, jakože se mnoh sled neslevím. Nýbrž při sám Bohu, nějakou tu nohu ještě objevím. Objevím. Ale ne, ta byla větší. Aha. Opakuju větší. Řekl jsem větší. Opakuju větší. Mlč, trulante. Opakuju, trulante. Neopakuj. Mlč a hledej, jasný. Jasný. No opakuj. Jasný. Kdo to má rozumět, šéfe? Jednou opakuj, pak zase neopakuj. Hlavně mlč. Potvora hnusná, víš ty, kdo já jsem? Opakuji, jsem! Já jsem vrták lesní, pán všeho míra.
Teda aspoň tady toho kolem. A jsem nepřítelem veškerého tištěného slova a poezie zvlášť. Co je psáno, to mě uráží. A ze všech knih se mi dělá šoufl. Krom jedný teda. A kdo jsi ty? Opakuj ty! Já jsem věrný sluha pana Bartolomě, kterého teď zavolám a uvidíte, jak s váma zatočí. Klidně! Ten se podíví, jak se jeho věrný sluha po nocích vkrádá do cizích pokojů. A co pak to schováváme? Nic. A ty? Nic. A ty? Ale. Pokladníčka, něco mi říká, že my dva bysme mohli najít společný jazyk. Opakuji jazyk. Ano, ale nevím, jaký, pane vrtáku. Lesní. Vrtáku lesní. On by si to mohl někdo vykládat všelijak, když se to řekne jenom tak. Vrtáku. Opakuji vrtáku. No, vidíte, to má leden chudák. Já to zkrátím. Chtějí náš dům a chtějí i váš les. Tak to máte víc informací než já. Ale je tady ještě ta kniha. Jaká kniha? No, taková kniha, která nám patří a o které se důvodně domníváme, že jsem byla násilím zavlečena. Kdybyste věděli, kde je, dovedl bych to ocenit. My pomůžeme vám, vy pomůžete nám a nikdo nepřijdeme zkrátka, ale sepíšeme smlouvu. No fuj, když to musí být. Tak. Co si asi Bartoloměj pomyslí, když najde tu pokladnu v její truhle? Dále. Chtěla jsem ti ukázat něco legračního. Podívej. Já jsem ti, Klárko, v poslední době tak šťastný, že snad ty knížky přestanu prodávat a začnu je sám psát. A o čem tvoje knížka bude? O lásce přece. Ty nemáš radost. Ale ano, jen se mi to všechno zdá tak neuvěřitelné, až mám trochu strach. Tady se přece vůbec ničeho nemusíš bát. Pozítří jsou zásnuby a potom... Cvičím, všecko zničím, jednou barva, jindy štětec, říkají mi kazy světec. Floro, dones ty stříbrné lžičky po mamince. Teď něco uvidíte, Klárko. Máme je v rodině už 150 let. A dívala ses dobře? Všude?
No tak zdá se, že jsme je měli v rodině 150 let, ale přece si neskazíme tuhle krásnou chvíli nějakou stříbrnou tretkou. Nechci rušit zábavu, ale bylo by moc krásné, kdybychom se takhle zase tady všichni sešli. Dáli pán Bůh na naší svatbě. No to jsem z toho tedy jelen. Stanislave, Floro, pojďte sem. Ta pokladnička byla tady vždycky na pultu vedle kasy a najednou je pryč. Tady se nikdy nic nestratilo. Zatím ne. Bylo tam hodně? Všecko. To by byl můj konec. Totiž náš konec. No, my personál jsme byli všichni nahoře. Ale někdo nechal otevřené dveře. Kdo tady byl poslední? Já ne. Já zaskočila jsem jen dolů do skladu, ale zavírala jsem, myslím. Myslíš? No tak nakonec Čad vzal pokladničku, no. Ona se zase najde. Byl jednou jeden břídil, který sám všecko řídil. No a jak léta plynula, přidal se truhlík bambula. K ničemu zmamla jsem, nekňupa trouba s tulpasem, ba i ten ňouma s popletou, a tu je ta tečka za větou a za tetou, za tetou, za tetou. Nejsme na tom teď zrovna dobře, víš? A tak jsem chtěl... Já vím. Ta tragédie, která pána potkala, ano, já vím. Ale měl bych takový malý nápad, nápadíček, kdyby se pán ovšem nezlobil. Ta truhla, možná je v ní načarováno. Myslím, peníze. Věno, takové milé překvapení pro pána. Myslíš? No jistě. A v takovém případě, kdyby si pán z té truhly, jak si samozřejmě jenom na čas, tak by to vlastně byla půjčka. Čestná půjčka. Uvážím to ještě. A děkuji ti, kamaráde, že se mnou přemýšlíš o té naší tíživé situaci. Nemají nás rádi. To se ani nezeptáte, kdo? Mám oči, vidím. A ty je máš ráda? Já nevím. Bartoloměj jim tak důvěřuje. Co mám dělat? Musíme čekat. Jinak bychom všechno pokazili. Ale kdo jinému jámu kopá? Znáš to, ne? Já se z toho dřív asi zblázním. Nejlíp je vrabci v hnízdě, byť bylo jako dlaň, nedává přednost v jízdě. Neplatí žádnou daň, nepotřebuje drobné. S lumpy se nestýká, když může, tak si zobne. A jinak cvrliká. Dále. Ty jsi moje sluníčko. Stačí, aby ses takhle hezky usmála a hned je všechno jednodušší. Se mnou je to stejné, Bartoloměj. Ale nejsme na tom dobře, víš? Já jsem ti to vůbec nechtěl říkat, pořád jsem doufal, že se z té nouze nějak vyhrabu. Ale když mi někdo nepůjčí, tak kde se ženu? Peníze.
Byla by to jenom půjčka, víš? Čestná půjčka. Jinak budu muset prodat náš dům. Ráda bych ti peníze dala, Bartoloměj, ale my nic nemáme, všechno zůstalo v lese. Co truhla? To je přece tetičina. Tetičina, no to já vím, že je tetičina. Ale Stanislav navrhuje, a já si to také myslím, víš, že by bylo dobré se do ní podívat. No, třeba v ní něco je, nějaké překvapení pro tebe, možná pro nás. A tetička by nám určitě pomohla ráda. Dobře, promluvím s ní a truhlu otevřeme. Ale teta u toho musí být. Tak zítra. Zítra. Bartoloměji, co tvoje knížka? Jo, knížka. Knížka počká. Už mi to docela jde. Nezdá se ti? Slyšela jste to? Byla jsem neviditelná. Ne hluchá. To je tedy šlamastika, to ti řeknu. Takový slušný mužský. Kam až ty peníze člověka doženou? Ale vždyť on je chce jen kvůli nám. No právě. A to je taky jeho jediné štěstí, nebo smůla, jak se to vezme. Ale nelhala si mu, děvenko, nelhala. V té truhle opravdu nic není. Leda, že by tam někdo něco dal. Ale proč by to dělal? Ale kde jsou, Stanislave? Kde by byli? Ráčili pán dovolit? Za horama, jak se říká, vám vzali pokladnu a frr. Já tomu pořád nemůžu věřit, víš? To by přece Klárka neudělala. Ano, pán je důvěřivý a velkorysý člověk, nemá o lidské hamižnosti ani ponětí. A ty jsi tu pokladnu viděl? Na vlastní oči, jako teď vidím pána. Tady byla truhla, prosím, není, a v ní byla pokladna. Ne, že bych tu samozřejmě šmejdil, pán mě dobře zná, ale v rámci úklidu, jak si sem zahlédl truhlici a v ní pokladnici. O velvary, kde jsou mé dolary? Tolary, že tolárky, kdy se to ta holka naučí. Čím více jí přečteme, tím víc po nich prahnem. Já snad budu verše číst, dokud neoslepnu. Já miluju básnictví jako upír tepnu. Tak, vidíš, Dobromilo, kam jsi to dočarovala? Máš to zapotřebí ve svým věku. Opakuj věku. Nečaruje nám to, co? No to víš, už to není to, co to bývalo. Stárneme, Dobromilo. Ale stačí, když řekneš, kde je ta kniha, a jste obě volné. Opakuju, volné. A až ti sundám ten roubík, nerad bych slyšel, že nevíš. Víš? Opakuju, víš? U panskýho dvora náš Vitoušek vorá, la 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 la. Pocukrujeme. Strakatý dolečky má. Volečky, Floro, volečky. A není to jedno? Tak. Chutná. Jako dvě hrdličky cukru.
Už se nám to blíží, děti moje. Nevěstinka se trošku změnila, ale svatba jako svatba, že? Ještě to pírko. A houpat. Opakuju, houpat. Tak a pořádně šurujeme. Jedu. Jo, toho není ten panský život, který jste si plánovali. Opakuju, plánovali. Radši nemlčíš, ty strašidlo jedno. Nikdo si nic neplánoval. Ale, slečinka se čílí. No jo, už nebudeš paní papírožrotová. Opakuju, papírožrotová. Šéfe, neříkejte tak těžký slovo, pak nestíhám. No, svatba je fuč, ženich je fuč. Bartoloměj si vezme tu prňuli a budou šťastný až do smrti. Opakuju, do smrti. Cože? Šéfe, jakou tento frňuli? No jakou asi florinku, ne? Opaku, ne? No to tedy ne? Letěla husička, letěla vysoká, červený štelec, červený do oka, červený do oka, Floru. Byl to pěkný. Co se to tam děje, Stanislave? Stanislave? Stano? To seš ty? To jsem přece já, co bemneš? Mlčti, tartrlíku, před nás vyzradíš, pane! Komplicové těch dvou ženštin nám se pořád lezou. Lezou, kdo leze, co leze. Stando, teď ta zahrada je přece v té smlouvě. Co blbeš? Dám smlouvu, já ti dám, Stando. Já jdu za florinkou, za florinkou. To úplně zapomeň a vyplaň, ať už se tady nevidíme. Pojď sem, Stanislave, pojď sem. Ne, pan poroučí. O jaké smlouvě to mluvil? O smlouvě? Já mám pocit, že jsem nic o smlouvě neslyšel. No ne, říkal, zahrada je ve smlouvě. No, to říkal, to má pan pravdu. No, už to nebude jinak, než že jim ty dvě za to něco slíbili. A že to s nima dokonce už i sepsali. No, nechtěl jsem to ani říkat, ale když se pan ptá... To se moc ptá, moc se dozví. Bartoloměji, to jsem já. Klárko? Něco pro tebe mám, ale nesmíš mi ublížit. Bartoloměji, víš, že mi neublížíš. Přísahám. To zbyl ty. Jo, přísahal si. Pamatuješ, Bartoloměji? To nemáš jednoho neštěstí dost? Třeba mám. Třeba nemám. Co to zase máš? Hádej. Dej to sem. Smlouva? Tohle je smlouva mezi níže podepsaným Stanislavem a výše psaným Vrtákem Lesním ohledně, co se týče toho bodu, že aby z lesa i z domu zmizeli a knihu kouzel vrátili. Za prvé baba a čarodějnice Dobromila, za druhé její neteř Klára. Ty víš, kde je Klárka? Jo. No tak co stojíš? Koukej sebou pohnout. Klárko. Bartoloměji. Pétičko. Chlapče. No tohle, no dovolte. Klárko. No ale to je fajn, že jsi přišel, knihomole. Řetězů mám pořád ještě dost. Opakuju, dost. No jo. Šefe, on mě se kousnout. Žeružel, nech toho, nebo tě srovnám. Opakuju, srovnám. Šefe, on se pomáct.
žeružel. Šéfe, já jsem tady, tohle nejsem já. Pomoc, já se bojím taky, jedeš? Bedřichu, no pojď ke mně, pojď sem. No jo, kde jsi byl, ty kluku ušatá? Počkej. Vy se znáte? No to je můj pes, Bedřich. Seznamte se. No, dobře. Mně taky. Přišel pro nás, víte? A odvede nás teď domů. No tak to teda. No tak dejme tomu, ale co za to? No tak počkej, s tím nepočítej. Ať mi dá tu knihu. Teď se bude mít v baráku jako paní a co já tady? Tak ať mi aspoň půjčí. Já bych si ji obsal. Až ji najdu, tak si o tom promluvíme. Vrtáku. Lesní. No, to je teda dobrý to. Helejte, nebojte se, uděláme to takhle. Zastavte se u mě v krámě a složíte tam nějakou zálohu. No a já vám tu knihu objednám. No, ještě nikdy se nestalo, že bych nějakého zákazníka zklamal. No a teď mě omluvte. Ráno mám v kostele svatbu. Bartoloměj. No, jo. No, ale uvidíš. No, tak já jedu. No, moment, stát. Prej objednávka. A přitom by jednomu klidně ukradl kolečko, trakař, radvánec, kotouč a přímo před očima. Ale ten vám vrátím. No a budete si na něm moci odvést tu objednávku, no. Tak nazdar. No tak dělej, to je doba. Tady by se to mělo někde popustit. No tak to popust, ale ať už je to hotový. Za chvíli máme být v kostele. Knihomol už tam určitě čeká. No. Pardon, pane. Je to si ty? Ty jsi tu? A kde bych asi měl být? Ode dneška vykat a oslovovat pěkně pane, jasný? Ten Bartoloměj, nespolehlivý, nedochvilný, však to se ale změní, ona už si ho Flory postaví do latě. Co čumíš, běž připravit koně, pojedeme do kostela. Ať si tam doběhne po svých, panáček. Opatrně, teta. Já dávám pozor. Pane Bože. Neublížila jste si. Ženská v mém věku. Musím s nějakou tu havárii počítat. Tak ona tam přece jenom byla. Ten vrták, jeden lesní, on měl pravdu. Ale jak to? Dvojitý dno. Sama jsem ho dala udělat, abych ji tam schovala, aby byla v bezpečí a pak jsem to zapomněla jako na smrt. No jo, to víš, co já si nenapíšu. No a ty ho neběž, utíkej. No a co vy? No my přijdem, až bude čas. Jasně, napřed musím něco svými kouzly udělat, podívej se, jak vypadá. Jen abyste ji těmi kouzly ještě víc nepřitížila, víte? A kde pak, neboj se teď, když mám svou knihu. No, tak běž už. Zná-li někdo z přítomných nějaký důvod, proč by Bartoloměj a Flora neměli vstoupit ve svazek manželský, ať promluví hned, nebo ať navěky mlčí. Nikdo? Opravdu nikdo?
Ani ty, Stanislave? Já? Tedy prosím, proč bych zrovna já, že? Tohle je smlouva mezi níže podepsaným Stanislavem a výše psaným vrtákem lesním. Ale pozor, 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 to nejsem já, to je podvrh, to je, prosím pěkně, to je falzifikát. To. A jak to víš? Hochu, vždyť jsem tu smlouvu ani nedočetl. No to ale pán ani nemusí, protože já moc dobře vím, si to umím domyslet. Já dokonce vím, kdo to na nás narafičil. To ty dvě nepřejí Flóře její štěstí. Ale my to tak nenecháme. My si to s nima vyřídíme. Žádnou soused. Ne, ne, ne. Nebojte se, lidičky, já jsem hodnej. A ty, Stando, už nelži. Nemá to cenu. Už jsem ti jednou něco řekl a teď si to slízneš. Lidi! Chyť ho! To je on! On se podáhlí ti v lese! Vyříte si to s ním! Hlavně ať neuteče! Potrestejte ho! Chyť ho! Tady jste v kostele. Stanislave, Floro, stojíte před oltářem. Mluvte konečně pravdu. Dělej, pojď! Poběž! Já slíbil, že řeknu pravdu. To on to všechno vymyslel a narafičil Bartoloměji. Tvoj. Tak se mi zdá, Bartoloměji, že z té svatby dneska asi sejde. Uvidíme, velebný pane, uvidíme. Čekám totiž někoho, koho mám moc rád. A komu bych se chtěl omluvit za všechna ta falešná podezření a komu bych chtěl před vámi říct, to je ona, velebný pane. To je Klárka. A tu mám moc rád. Tak tedy, Bartoloměji, bereš si zde přítomnou Klárku za svou ženu před Bohem a chceš při ní věrně stát až do smrti? Ano. Klárko, bereš si zde přítomného Bartoloměje za svého muže před Bohem a chceš při něm věrně stát až do smrti? Ano. Klárko. Bartolomě. Já jsem tak šťastný, Florinko. Ale teď já taky. Neboj, nebudeš litovat Flory. Já ho stejně nechtěla. To pořád jenom otec. Já mám pěknou ostudu, lepší už mít nebudu. Mám to psáno v osudu. Jak se ráno probudím, hned se řádně zostudím. Takhle to tedy bylo s knihkupcem Bartolomějem Střeště v těch dávných dobách, kdy lidé kupovali papírové knížky. Ostatně i jeho příběh se zachoval v jedné z nich. A my jsme vám ho podle ní jenom vyprávěli. I s jeho šťastným koncem. Můžu? Co by ne? Přece se dnes nebudeme na nikoho zlobit. Klárko, podívej se, koho nám sem čerti nesou. Vítej, jsi tu sám. Jo. A co ostatní? Ale u nás už asi nic nebude jako dřív, bo náš šéf se chystá začít číst. No to je mi novina. Jo. On je teď po knížkách jako divej. Hlavně prej ty básničky, kdybys mu poslal. A my s Florou máme takový plán. My bychom chtěli takovou malou výletní restauraci. Siroješka nám pomůže s vařením. A já se Standou budeme roznášet. Tak to my někdy přijdeme na pivo a na guláš. No ale možná spíš na pečeného netopíra. Ale kde pak, Bartoloměji?
To už je dávno pryč. Já se i meju. No. Poslyš, mohl bych se tě na něco hodně osobního tento zeptat? Víš, nevadilo ti, že jsem ti jako přebral? To by mě mrzelo. No počkej, kamaráde, koho jsi mi přebral? No přece tu, Floru. Jo, takhle. No, takhle. No tak to tady, kamaráde. To tady, abych pravdu řekl, to bych ti měl vlastně poděkovat. Nevychovanec se časem vychová, ať pochází z hrdlo zesči, smíchová. I neotesanec se časem otesá, do způsobů v kráde se mu neblesá. I neomalenec se jednou omalí, bývá to však proces velmi pomalý. Zvolna tedy z nespůsoby roste způsoba, na světě však není mý.